Tak, vážení, všichni nás tady vítám. Jsem rád, že jsme takhle sešli v hojném počtu. Máme tady Stašo. Začali makat a že snad z toho něco bude. První, co přivítám, pana Peňáze, zástupce obce. Našeho velitele státního sboru jsme všichni. Stašov, Široký Důl, Sebranice, Svítež, Lesník, Květná? Ne. Podřec? Ne. Polička jedna, polička dvě. Ne. Tak, ty bývů, co nás čeká? Dálková doprava vody. Předtlakovýma ventilama. Všichni znáte, notoricky.